Pro případ ohrožení, které můžeme označit jako stres, vybavila příroda téměř všechny živočichy velmi podobnými reakcemi nervového systému. Navzdory tomu existuje jen jeden živočišný druh, u kterého se rozvíjejí dlouhodobé stresové projevy či trauma. A tím je člověk. Když zvířata prožívají situace, ve kterých se cítí ohrožení na životě, rychle překonávají prvotní šokovou reakci a zotavují se. Jejich reakce, na rozdíl od lidí, nejsou dlouhodobé. Podívejme se na tu část mozku, která je domovem instinktů. Označuje se jako plazí mozek. Obsahuje instinktivní plány chování, které zajišťuje přežití druhu, vlastní ochranu a reprodukci. Plazy nemají možnost vědomého výběru. Každé jejich chování, každý pohyb je instinktivní. Všechny obranné reakce jsou geneticky naprogramované. Mozek savců, včetně člověka, je kromě plazího mozku vybaven další, rozvinutější strukturou, kterou označujeme jako limbický systém. Ten je dějištěm našich emocionálních a sociálních reakcí, které doplňují a posilují instinktivní reakce plazího mozku. Limbický systém získává impulzy z plazího mozku a zpracovává je. Dává nám tak větší možnost výběru reakcí, než jsou jen instinkty. S limbickým systémem se vyvinuly emoce. Díky této části mozku jsme schopni vyjádření celé řady pocitů. Studu, viny, vzteku, ale i lásky a empatie. Vývojově nejmladší částí mozku je neokortex, který lze označit také jako myslící mozek. Je sídlem myšlení, řeči, pohybů řízených vůlí a paměti. Náš intelekt se vyvinul z instinktivního základu. U zdravého člověka spolupracují na vytváření nejširšího spektra různých možností chování, instinkty, emoce a intelekt. Některé události kolem nás nemůžeme změnit. Můžeme však ovlivnit sebe a svoje prožívání.